nové železnice, tak ta je z roku 1965. Postavili stazárnovci v Praze, podní vagonka je potom v 70. letech odkoupil. V 80. letech zdejší zaměstnanci ji zvětšili o dvě koleje, opravili kolejiště. Takže dneska má rozměr 6x1,5 metru, je v měříku H0. 1,87 asi stála ze 270. okruhu. Nahoře jezdí 3 vlakové soupravy a dole může jedna 1 až 5. Takže 2, 3, 4 a 5.